Čauky mňouky na zelený lidi, vítám vás opět u hry Resident Evil Nemesis, opět tak říkám, v originál 1999 žádný podělaný remake, který akorát někdy všechno zkazí, než aby to vylepšit, jak říkám já, starý známý veterán, ale kdeže jaký pa veterán, tím myslím, že když už starou hru, tak v originál a žádný remake, neřekl jsem v originál, ježišmarja. Tady pomálu nezajdeme do nějaký ordinace, i když ordinace by se samozřejmě hodila, ne snad v růžovej zahradě, to vůbec v žádném případě, ale vzhledem tomu, že jsme taky už konečně narazili na zraněného Michaila, který ho chce Nikolaj zabít. No zabít, já už bych taky zabila někoho. Někoho kvůli nějakým chytrákům musím stávat ve 4 hodiny, takže máme po videích úplně... Příští týden, teda ne ten příští, ale další, co bude po tutom týdnu, co bude. Prostě druhý týden od tutoho týdne. Takový nějakým blbým chytrákům musím to stát ještě ve 4 hodiny. Sakra fix. Říkám, to chce vzít pro vás. Co řveš? Co se tady děje? No, co se děje? Přicházejí. Protože už musí vědět, že jsme tu byli. Jak by něco asi mohli vědět, když vůbec si už neuvědomu ani sami sebe. Co to děláš? Běžím. Carlos! Carlosi, jako zbavil, že... Prej, neschovávej se za ženskou, zbavil, že... Takže teďko bychom rozhodně hledat pojistku od vlaku, protože jsme našli ten vlak, ve kterém byl právě Michail a ten Nikolaj. Jenomže, jak už jsem říkala v knize, Nikolaj je ten hlavní záporák, že prostě nějaká mise hlídací psi chce zabít Michaila, ale nemůže poněvat, že tam u toho Carlos. No. A pak se teda dostaneme do té raniční věže s tím vlakem. Zase dál nebudu opět předbíhat. Ne. Dostane signál, že by? Co na mačka, to je proč? Prej dnešní děti chtějí jen vědět, co je a ne proč to je. Jo, jako proč se západá na mači dohody? No hlavně, aby změkla, ne? Co to se zase tahá ty pekařský krámy furt? Já fakt nechápu, proč vždycky dojdu nějakému pekařskému termínu, jako proč? První věc, co mě napadla, proč? Proč se dává zápara do vody? No. To jsem teda nečekala ani za boha, že to takhle bouchne. No hezky, fakt, fakt, hezky. Ty tady hořní, a jako kam se teďko vrtnu? To má prostě Nikolaj. Co se stalo? Carlosi. Asi what happened, ne? Co se stalo? Co se stalo? Neboj, no. Žil. Teď přece nemůže být mrtvý, když tě tam potom ještě zachraňoval. V klidu, ještě nejsem mrtvý. Okay? Asi v pořádku? Ne, asi. I'm fine. Jsem v pohodě, jasně. That hero stuff is harder than it looks. Jasně, to těžší než to vypadá. No jo, když to nějaký blbl tady podpál, já viděl jenom kabely, bum, a vůbec nevím proč. No, ten už se zase drží za bok. Tyjo, co pak se děje, Nemesis, že jo? Jo, to je ono, výbuchy amerických biárků jsou tady. Jo, to je fakt špica tenkrát v 99. Tyjo, já to říkám, jako bych v té době žila. A to bude přitom ještě 4 roky přede mnou, než jsem vůbec zezad na svět. No hele, něco leco o tom vím, co ve své době byla prostě špička. Resident Evil. Když vždycky říkají ty starý veteráni, co fakt v té době žili a fakt si to zahraje, že je to fakt nejlepší Resident Evil. Jako na tu dobu dost velký výbuch. Jo, to jsem přesně chtěla. Americký výbuchy, ať se taky něco děje, ať je nějaká action. Krát první mluvení a víc akce, prosím. To byl překlad jakýho si textu.
co byl z roku 22, ale ve svém prasném to bylo, i když už posmrtně nějaký featuring. Tak říkám, jim kecáň a víc, ak se prosím. To se hodí samozřejmě. To je zase zástupy, jo, zástupy mrtvých. To myslím nějak název nějakého filmu. Ne, to byl Úsvit mrtvých. Nebo něco takhle, co předcházelo Resident Evil. No, štěp nepředcházelo, ale... Někde se vždycky s tou inspirací musí chytit. Pěkná socha, že by to byl ten... Ne, to je ten starosta, ne? Jasně. Nějakej Michael, no. Zase tlačítko. Zase drží nějaký krám, co pat tam je. Jenom kníha? Co s tou knihou? A? No. No to jen taky, že něco drží v ruce, ale... No tak si to vezmu, ne? Já jsem to předtím nevzala, jenom tady rumpuju s rukou. Spíš manipuluju rumpu a to by bylo skrp, proč se ty dveře nechtí otevřít. Kdy tam máš řetěz se zámkem, ty blbe asi, ne? Tomu se říká rumpování, kdyby něco. Jo, HRK. Blbko, to je buchta hrk, bože. No, hrká se s tím tento nonsen. A ne HRK. Takový to, to je jako šuntej. To jsou nějaký šunty, nebo co jako? Tady ten vlak je taky pěkný šum, všechno je tady na maďaru a nic tady nevydrží v kuse. Zbavíme se zase opět krámů, hořčice a kečupu. Já vím, že to není hořčice a kečup. Ale ve tom se vádí pomalu kmína. Je to červený a žlutý, takže v tom bude asi kečup a hořčice. Ovšem budem tady byla hořčice a kečup. Na sváču, na párek v rohlíku, takhle mezi tím vražděním si dát párek v rohlíku. Já mám si hladné. Ne, nemám. Ale prosím, to jak napadlo. Prejo žlutý, to je hořčice a kečup. Jenom si nemůžu zvyknout na to, že žlutá není hořčice a kečup. A cože to jiný vlastně bylo? No už já nevím. Ale zase, na co pak kniha? No knihy se většinou dávají do nějakých... knihoven, za kterýma většinou bývá tajná chodba. Tak logicky, co si pamatuju z prvního dílu, že to tam právě zrovna takhle bylo. A nebývá to jenom samozřejmě v prvním díle Resident Evil, to bývá tak kdekoliv nějak, tak z mojí intuice, v hledačkách to bývá, nebo do nějaký hádanky by to mohlo být. Takhle teoretizuju, přemýšlím, je to celkem jasný, že kniha se bude vždycky dát do nějaký knihovny. Knihovna. Pomlčka hovna. No to taky jednou tenkrát dopadlo na základce. A už kdo samozřejmě to vzal v hudě, protože jasně, přesně nebudu psát kniho a pak vna. Jaký vna? Co to je kurňa? Vna. Asi vlna nedá tak. Tady vna. No, to jsem si ráno v duchu řekla taky pěknou zkomoleninu. Já jsem zrovna šla na praxe a najednou takhle cítím koláče, ale ne z té cukrárny, prosím vás, jo? Prostě projel auto a já cítila koláče a já, typu, já cítím koláče. A pak, tak ten vejfůj byl asi s koláčovou vůní a místo s koláčovou vůní jsem řekla, víte co, já jsem ty písně na to těž prohodila a vzniklo mi z toho s voláčovou kůní. A co je to teda tak kůně, to nemá nic dělat s koněm, voláčovou kůní, no to je teda termín, to jsem se mohla potrat smích jako právě teď asi. No. Ty, co tady zase blízká, nějaká elektrika. No, teď jsem něco chtěla, zapomněla jsem to. Tak jo. Jo. Nebo v autobuse se to zase taky divně potrhala smích. Prej, to je s váma liškárna. A já takhle. A pak jsem se musela potrhnout zádama. Ty jo, ani ten liškár neuvidí. Jo, porodila jste si lišičky, tak musíte mít... na co je to u lišek? To nebude s vopicema a banánama. Jo, porodila jsi si vopičky, tak musíš jít na banány. Slavný výrok jedný ženský tvým měny manželek. Kam to člověk nezachází? A kde jsme to vlastně mluvili? Že je všechno napité, no, nebo něco?
se to tak osvěžit. Já vím, že se někdy kolikrát ty rezidenty hrozně táhnou a ještě se táhnout ještě budou a ani nevím pořádně, jestli to 20. výročí dokončím za tu ten rok. Práce, řidičák, pak zase další práce a horší. Ale to háj prostě. Psi skáčou. Ty zase psi. Prej běž, ale ne po mně. Ale ne po mně. Jo, běž pryč ode mě asi radši. Tady nám to svítit červeně. Nemůže to vydat, to jsme nějaký alarm. Není pod tím něco, že by schody? Proč si myslím, že pod tím budou schody? No. Tady se nám... Jo, aha. Počkej, co je to? Baterie. To je do toho vlaku, že jo, ne? No jo. Baterie od vlaku. Juhu, jedu se do radnice. Nebudu radnic? To můžu říct já, když mám vlastně více na ně u frňáku. Tak, to byl fakt vtip pro lidi z plzeňskýho kraje. Já jsem si myslel, že to nejsou hoštice, ale hoštice. Nebo hoštiče. Hoštiče. To asi někdo neumí mluvit. Ano, to teďko běžím do toho vleku. Já nemám co jiného k tomu říct, tak melu pantem okolo. A i bez tak si nudím, protože vidím, jak nehorázně pohled to utíká. Protože mě vytáčí lidi, co mají hromadu keců a do práce nevlezou. To nemyslím konkrétně, to myslím úplně zkrátka všeobecně. Tak, aby se někdo nějak nechytal, že mluvím o něm, když to říkám všeobecně. Já jenom něco blbě řekla. Já chtěla říct takhle, prej vypadat, prej, sice by měli černý kalhoty zeštíhlovat, ale u tebe to nefunguje. A já chtěla říct, u někoho to nefunguje. A pak, když jsem bych radši nevnučila, já něco řeknu a nepřemýšlím, než něco řeknu. Já prostě kašlu na to, co se bude dít. Jo, a pak to dopadá tím, že se tvářím takhle. Vy to sice nevidíte, ale asi takhle. Do háje. No, prostě do háje. Tak halo, vláčku, kde pasy? Co je tohle za chujku? Dobrý, jo, ono je tady těch chujů víc. Já viděla právě jenom tu ženskou, tak říkám dobrý, jenom ženská. A pak se otočila ta kamarád, aby zase bylo. Tak pojď do hetky. Ne, odběhnu ti. Jenom se plouži dál, ženská. A ne moc blízko ke mně, jinak ti to napálím zase do hlavy. A kytky a červen. To je zražen úplně tím stejným tónem, jako oni se objímají a nahatí. Na čem se to kurva tenkrát byli? Já vím, pořád si to pamatuju dneska. A já jsem se úplně nehorazně díval tu názvu. Noční břízová košilka, jakože z břízy, nedím se všemu tak hloupě. To je jako odsazování na plech. A někdo jako odsazí? Ne, jak to můžeš mít odsazí, když máš syrový těsto, zopat to bylo už peci, právě že nebylo. Můžete mě někdo zastavit? Proč? Proč? Já mám asi v hlavě nic jiného nemám, než jenom pořád pečivo a furt o to mele i ve videu. Toto nemáš za tu ten týden dost, právě že až moc, že prostě člověk zavře oči a vidí plechy, odsazování rohlíku a ten si krámy všechno prostě. Pak takhle čumím na rohlík z krámu, já vím, že už to tady mám kolikrát a nechybí tady něco, teď tam není vůbec ten šneček, vůbec není vidět, že je to zarolovaný, teď je to úplně totálně na houby. Víš, co je na houby ještě víc? Jo, já vím, co je na houby. Tak jo, nevím, jestli toho budu schopná, říkala jsem to i o hodně věcí a nakonec se to podařilo, že jsem o tom pak už nemela. Samý pečivo? Ne, tady jsem vezl samý nevím co. Zase máme možnost volby. Jo, unikový východ.
Tak já jdu tak nikomu východu zase. Někdy je nejlepší obrana sice útok, a někdy je lepší útěk. Tak dělej, ne? No, ale nemyslím, že by to brálo šlo zase. Jasně, já mu tam jsme zámek, no tak nemusíte nás zastavovat. Zase hvězdy. Kdo po mě střílí? A, co? A, tu jsem... Aha, to je ten Nemezis! Jako, jo, Nemezis si nás zachránil. Ano, fakt to nebylo zase tak sesný. A to řekla ta Nemezis? Kde se tam tak rychle vzala? Jako ta panika! A ještě se to musí tady psát. No, tak jo, no. Error se nám to může jedině pomoct, ne? Modré. Ano, ano. Co pa nám to udělá? Honem! Fuknout dovnitř. Doufám, že se nám to za náma zavře. Slyšel já doufám špatně. Ale nějakou páku by to možná mohlo jít. Pojistka? Ano, to taky potřebujeme do toho vlaku, tu pojistku. To jak běží a nemůže dál, protože se tam nevejde. Dá drzobák. Aby si neměl hvězdy kolem hlavy. Takový jsem měla já, když jsem dělal ten most a chtěla jsem v tom ještě takzvaně chodit. A pak hvězdičky, byl jsem v pohodě. Jo, byla jsem v pohodě až po chvíli. Prý výtážku, ne výtažek, a zrovna je na výtahu, výtážek. To jsou nějaký slova, co nejdou ve zdrobněně. Jako maska, mastička. To nejde vůbec. Takže tak člověk někdy přemýšlí nad tím, jestli jde zdrobněna udělat ze všeho. Ne, nejde. Nejde to z masky a z výtahu. První dvě slova, na který jsem přišla. Maska zní jako mastička a výtah zní jako výtažek. Výtážek. A tady pořád za mnou běhá ta Nemeška. Jaká Nemeška? No Nemezis, ne? Proč jste nám ty výbuchy šoupali hned na začátek? Chtěl by to víc výbuchů. Je zase, je to jenom walk and talk. Chodíte a mluvíte. Teda teďko ani walk and talk. Teďko to není ani jak v patologiku. Teďko pak jenom pouze walk. Seděl se houby s botstem. Nejsme ještě ani v půlce hry. Tady vidím zase tu práci dopředu. 14 dní v kuse. To je vlastně 17 dní. Vstávání brzo mluví jak děkuji nějakým chytrákům ironicky. A jak to mám sakra potom dávat dobré náladě, ne, že bych jí měla blbou, ale začíná nám vysychat. Tím, že už nevím ani co bych řekla. Ups. Tak jak to po mě skáče, jak žába. Co to je? To jsou nějaký skoky, ne? Frej, ty psi asi cvičili ve skokách na trampolíně. Já se v rány, jsem krámy v okol, furt něco. Ty havrane. No to havran, nikdy víc. Nikdy víc už tě hrát nehodlám, už mě to k smrti unavuje. Vlastně, co si budeme nalhávat? 99. špica. Dneska pro mě jako hráče. Má to někdy hluchý místo prostě. A že jich tam těch hluchců teda až dost. Na můj vkus teda. Říkám. My narozen ve 21. století. Prostě už nezvyklí. Na vyšší standard. Máme zkrátka vyšší nároky. Říkáme se. Stačili hranatý prsa a bylo to. A dneska to chce běhat.
A nejenom tady klusat jako koza. Jak gazela hnedle. Prej koza. Prej taková koza vyskákaná. Cituju koháka. Prej koza vyskákaná. Tři věci. Běhán, zombící bohe. A čtvrtá věc. Je to pořád nuda. Ano. Teda z většinu času. Jako i taky já byla zábavnější. Kdyby v té knize se mělo popisovat, kam vlastně Jill všude běžela za celou tu dobu, no tak to by bylo. To už bych to četla takhle blablabla, zase to nějaký chytí místo. Haló, kamikaze, nálety. To tady buď vyskakujou psy, havraň, nebo vrány, to je úplně jedno už. A zombáci vyskakují, tady furt něco vyskakuje. Už bych se ani nedíval, kdyby proskakovali skrz zdi. Kdyby jsem říkala, že jdu do vleku, no tak nakonec ne. Protože jsem si pak uvědomila, že tam nemám jít. To byl nějaký můj první instinkt. Hele, to už bude jak v hororu ptáci normálně. Tak říkám, ono to bude něco jiného, až dojdeme ke kódu Veronika. No, tady ty zombáci budou pořád, protože já vždycky probíhávám, já na ně kašlu, já nebudu střílet, pokud vyloženě po mně nějak nejdou. Ano, zabíjejte v sebeobraně. Ne, pokud po vás nikdo nejde, protože pak se vrah vy. Jo, vražda, jaká je povolená? V sebeobraně. Prej, bylo to v sebeobraně. Kdy to byla babka, jak to mohlo být sebeobraně? Šla po mně zholí. No to víš, a přece nezabiješ babku, to je zase taky něco jiného. Abych se do toho moc nezamotala. No, to bylo nějak normální, nevím. To, že babka z někoho klepla holí prostě. Asi svýho manžela. Prostě nějak... Já si nějak prostě dovedu pojít, se představit. Že babka kvůli nějaké debatě klepne dětka holí. Tyjo, kdyby to říkám bylo kvůli každé debatě klepnutí holí, to by se u nás dělo podat. Kdyby teda babi nějakou holí měla. Kam jsme tu sakra došli? No nejdřív, že vyskakujou. Tady všechno možné. A pak jsem, jo, a pak jsem říkala to, že... Já prostě všechny ty zombáky přebíhám, protože po mně nejdou. A pak jsem se dostala k tomu, že zabíjet v sebeobraně je povoleno. A pak jsem došla k té babce. No. A pak taková výmluva. Kdo ví, jak dlouho by na tom světě ještě byla. A pak no, stejně je to trestný čin, to ne, že ne. To by teda byl. A jenom to bylo obráceně. Babka někoho podfikla, protože to byl nějaký zloděj a kdo ví, co by té babce neudělal, tak jako proč je odsoudit babku, ne přece, teď je to sebeobrana, halo, to nikdo si nechápe. Já tady ještě budu za školou tady prostě jako to, kdy můžete a kdy ne. A jinak to, prej zabiju, prej, jestli nebudete zabíjet jenom sebeobranu, tak my zabijeme vás, konec kurzu. No, už dost. Abych zase takový to neřekla, bůh ví co. No já si stejně myslím, že už jsem řekla až. On ten chlapek tady není. Teď to vidím, že jsem v tom kontejneru a ten chlap už tam dávno není. Tyjo, kam pašel? No, takový příliš zráku jistý. Mě někdy zajímají osudy těch postav, který vlastně ty osudy, který nikdy vlastně nezjistíme. Takový ty vedlejší postavy, to co se děje v zákulisí. Zvajem mimo. Jo, co se děje v zákulisí? Když zrovna to. Učitelka kolikrát vůbec neví, co se děje v zákulisí. A tím zákulisím myslím to, když zrovna není momentálně přítomna na místě, kde se právě ty spolužáci nachází. A ty neví, jak ty vztahy mezi nima panujou. Ježi, vztahy. Teda co pa vztahy? Řála si tenkrát na základce hady na prsu a vůbec netušila, co je to zač, že by ji nevykopli. Kvůli nějakým kecům. A co má vůbec nějaká sociálka tomu věřit, nějakým puberťákům, kurňa?
No, fakt, témata jsme teda během dnešní části prošli křížem krážem. Já vím, že to vůbec nedávalo smysl, ale co mám k tomu říkat, když já k tomu vlastně nemám co říkat. Teda, jako no, pak že ne, protože... Já jenom to úplně přesně stejně podle nějakého videa, nějak to tady prostě koukám na to vedle. Mám totiž před nějakém mobile, koukám na to, co mám dělat. Když vlastně já nevím, proč pořádně. Nevím, kam mě to dovede. Jenom prostě, aby to vůbec nějak dohrála. Vím sice, co se stane, vím, o co jde, aspoň, že tak. Ale říkám, pak já nevím, kam jdu. Proč tam jdu? Jo, vím, že někam jdu. A vím, že tam jdu správně, přesně koukám na návod. Jinak vůbec nejde dopředu, takže se to ani nedá pořádně komentovat. Vůbec jsem to ani netrénovala, protože na to prostě říkám, nebyl na to čas, říkám, už se to vodolovalo až dost dlouho. Tak, abyste chápali, proč mě úplně o něčem jiném vlastně nekomentuju hru, že to tím pádem vypadá, jako bych to snad vůbec nehrála a hrála přitom tady jen tak seděla na gauči a prostě to pouštěl přes YouTube a komentoval cizí video takhle svým hlasem. To ne, to fakticky jenom tak vypadá, říkám, vyvedu vás, to bylo tedy ještě koktám. Já fakt tady normálně celou dobu koukám na ten mobil, co mám dělat a snažím se to nějak dát souběžně, abych to stihla, protože je to úplně tak na chlup stejně jako u někoho jiného, já nevím, vypadá to strašně podezřelé, ale šťastný slovo, že to fakt prostě hraju. To je takový, když se držíte úplně přesně podle návodu. Ha! A, čeho se letám? Vlastně vůbec ničeho. Zase se chytá za bok, klasika, píchá mě v boku. Tady klasika píchá mě v boku. Co to bylo za zvuk? To byla koza nebo co? To mělo být bolení v boku. Nebo já jsem udělal takový divný zvuk. Umírám. No, to bych použil i bez závodu, přece ne. Když vím, že chcípám, tak na to přece nepotřebuju návod, že si mám vzít kytku přece. Tak blbá nejsem, ne? A pak no, to musíš vědět ty. No to já vím, ne? Už ohýnek plápolá, když oheň plápolá, nezapomínat na slova. Tělo zajímavé, vždycky to tak vyjde, že končíme u bedny. Ale zase nechám to dojet. Nechcem říkat už žádný ukončování předčasně. Pak by si na to zase navykla, tak zpátky ke kořenům, hezky půl hodinovky. Já už zase, než jsem se k tomu vůbec dokopala, prostě se mi nechtělo, komu by se taky chtělo. Ježišmarja, teď mám zase hroznou chuť na čusa, je šílenou, jak furt poslední dobou. A ještě mám cvičební zpoždění, takže se mi všechno dneska nějak sklouzlo. Proč má den jenom 24 hodin? No prostě proto. Protože se za tu dobu prostě otočila země kolem slunce, takže to právě takhle... vzniklo, no. No konečně, taková doba. Teď se přemýšlím na správnosti svého tvrzení. A řekla bych, že jo, teď. Ne, takový to, když jsme se učili, že se země točí. No. Tak. Prej, já len si necítím. Prej, prosím vás, ne, že by se točila jako kolo to, že by nám bylo z toho špatně. To se točí, že to není poznat. A když se člověk kouká na mraky, tak je vědět, že se hejbou. No a teď jsme došli ke Galileovi, no podrž, potěž poště, to jsem netušila. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.